No jasně, to tam, to bylo právě na tom lístku. Kdo se to sakra smál? Čus, jsem Šuvinejka, dneska jsem Šuvinejko zase z dalšího Minecraftu a dneska tady máme další pokračování z našich krásných hororových pátků. Dneska tady máme Minecraftovou mapu, která se jmenuje Back to School a tahle ta mapa je vážně, ale vážně luxusně provedená. Viděl jsem nějaký videjko z toho, říkal jsem si, ty krásno, hele, to prostě chci natočit a vlastně o co tady jde. Ve škole se stane vražda a ta vražda je udělaná asi nejspíš jedním z těch dětí, co do té školy chodí. A my se jmenujeme Daniel a budeme tohleto vyšetřovat. Jsem na to celkem rád, zvědavý, jak tohoto dopadne, protože jelikož je to horror mapa a jsme ve škole, tak tam na 100% bude hodně dětskýho smíchu, dětskýho šepotání, no to bude hnus na entou, jako vůbec se mi to už jako teďko nelíbí. Takže tak, pokud se vám bude líbit, hoďte určitě like, už jen kvůli tomu, abyste podpořili hororové pátky a jdem se o to vrhnout. Takže začínáme tím, že jsme se teda spavnuli tady takhle krásně asi nejspíš u dveří té školy. Opravdu zatím teda jako žádný zvuky teda vůbec slyšet nejsou, takže to je takový třičku až jako trošičku divný, ale OK. Jdeme se tady nějakou knížku. Máme tady nějaký pravidla ještě, OK. You are Daniel, ano, jsme nějaký ta investigátor a hlavně jsme samozřejmě i učitel, který právě jako na této škole jako učí. No počkej, cože, tak to, co tam psali jako předtím, když se to četl, tak tam bylo něco jiného. Tady je napsáno, že jsme prej byli zatknutí za to, že jsme podezřelí z té vraždy. WTF? No a jasně, ale teďko vidím, že Daniel teda prej právě jako začne najednou z něčeho nic prostě to vyšetřovat na vlastní pěst. Dobře, takže my jsme teda podezřelí z té vraždy, nechápu proč, když jako asi nejsme vůbec, jako nic jsme neudělali, ale tak většinou to tak bývá. No a budeme to teda vyšetřovat na vlastní pěst. Máme si tady dát samozřejmě render 8, particles on. A jo, nějaký další věci, tak když mi chvilku to nějak nastavím. OK, tak jsem to teda nějak všechno teda nastavil, jak jsem teda měl a cože? To je hustý, ty krásu, jak by to tady najednou vyskočilo. O, tak jak je cool. Ty pravidla asi vyhodíme, protože asi nepotřebuju a pojďme se tady do tohohle vrhnout. Start research work. Máme to asi nejspíš načtený, takže a až teď. Ty krása, už jenom ta atmoška. Ježiš, má to vypadá suprově. Hodně dobrý cinematik, takhle hned na začátek, tyjo. Wow. Wow. To asi podle mě teďko někdo přišel právě na tu mrtvolu, jakože toho dítěte teda, jo, jako. Wow. Je, jako ta atmosféra hned na začátek, ty to některé filmy, některé hry by prostě tohoto potřebovali sami o sobě, že jo. No a teď evidentně teda jako přišli na mě, jo, jakože si mysleli, že já jsem to teda udělal, jakože mi tam asi našli. To je atmoška, ty kráso, to je šílený. OK, o týden později. Ty kráso. To je šílený. Jak tohoto někdo dokáže udělat i celkově v Minecraftu, tyjo? OK, wow. O týden později teda, jo. Nacházíme se teda asi nejspíš teda asi kousek od školy, předpokládám, nebo nevím, kde jsme mám dáječko. Nicméně máme v ruce tape recorder, který si můžeme poslechnout, nejspíš v tom asi budou nějaký pásky nějakýho výslechu, předpokládám, nebo něco tak. Toto je naše auto, který vypadá opravdu luxusně vymodelovaný. To je fakt šílený. Taká teda ty kola jsou docela taky divný teda. Ty kola, tak to je trošku divný, no. Ale tak nevadí, jinak je to paráda. OK, co tu máme tady? No, máme nějaký kostičky, hej, ty topovka. OK, co tady v tom tape recordru máme? And those are all the past news stories for us today. And to say goodbye from the editorial office, we want to continue showing all our support to the family and friends of Martin Nova. The boy killed in the school of Ernesto Cirolo a week ago. It will continue. Be closed for the entirety of the month. In current news, research has come to an impasse due to recently released teacher arrested on the first week. OK, to byl evidentně záznam z nějakého mě přijde jak rádia a bylo tam, že prej nás jako propustili, jo, ale že jsme prej byli podezřelí právě z té vraždy, nicméně tak či tak nás propustili, že asi nejspíš neměli dostatek důkazů pro to, ale nicméně my to jdeme teda teďko prozkoumat. Máme tady dokonce i nějaký klíč a druhý klíč, takže když tak ty klíče budeme asi nejspíš potom potřebovat. Týká se, jo, to je ta škola, je to fakt škola, hele. Hustý koše, vypadají velmi dobře. To vymodelované, mi se vždycky strašně líbí tyhle ty modely. New notes, máme nový poznámky. Musíme se teda dostat do školy. Prej můžeme hejbat s kontejnerem? Jo, tady s tím můžu možná hejbat. Počkej, ukaž to. Můžu to?
Oh, to je hustý. Ty krása, takže já když to takhle budu takhle tlačit, tak prostě to odtáhnem. To je topovka. Ok, můžu vyskočit nahoru? Ne, jo, takhle přes tohle to můžu vyskákat. Jsem tam, jsme vevnitř, to je hlavní. Do not enter, authorized personnel only. Jasně, no prostě škola. Nikdo tam nesmí teďko vcházet. Ty kráso, hej, vypadá to luxusně. Tato mapa se mi fakt strašně líbí, už jsem takhle na tom začátku, tyjo. To je šílený. Ok, hele, tady máme jak kdyby nějaká teda ta policejní páska. Já už to úplně totálně vidím, že budeme muset jít asi teda tamu tudy, ale já to chci jen proskoumat, jak to vypadá tady. Tady teda, počkej, tady ještě můžu jaký proskoumat. New notes. Aha, co máme napsáno? Ok, takže máme se dát dostat právě přes tělocvičnu, která ale nejspíš bude taky zavřená, si myslím. Přestalo pršet najednou. Takže asi přes tělocvičnu můžeme jít teda tady tudy, jo. Mám strašně rád atmosférický hry, jo. Když je ty atmosféry možná až moc, tak je to možná až jako špatný, jo, ale tohle to je, tohle se mi hodně líbí. Tohle se mi fakt líbí. Dobře, máme tady teda otevřeno? Můžu použít nějaký klíč? Asi ne. Že přes tělocvičnu se asi nedostanem. O, počkej. Nějaký nový note? Ok, uvidíme, co se nám teď nově napsalo. Máme teda najít nějaký kámen, kterým bychom to teda jako zničili. Abychom se dostali teda dovnitř. Jenže to bude trošku jako ještě asi obtížnější, protože já nevím, kde mám teda sebrat nějaký kámen, jo, třeba. Jo. Třeba někde tady za rohem? Najdem nějaký kámen. A tady možná, hele, že by. Jo, jo, hele, to. Ok, seber to. Ok, mám break, jo. Dobře, tak tím to teda zkusíme vyskrýt. Zkusíme se teda dostat dovnitř. A kde je zajímavý, že teda až po týdnu teda jdeme do školy, abychom teda jako to nějak vyšetřili, tak jaký zvláštní. Já jsem přemýšlel, jak to mám sakra rozbít, já jsem na to furt neustále klikal a najednou jsem dal pravý tlačítko, on to hodil do toho sklad, jo. Ok, jsme teda vevnitř a dostáváme se pomalu, ale jistě do školy. Hele, tady máme nějaký poznámky, takže počkej, co máme novej note. Ok, teda máme jít teda do své pracovny, dobře, tudy teda jít nemůže, musíme jít teda neustále jenom tudy, jo. Tohle se mi nelíbí. Tohle se mi nelíbí, lidi. Tohle je fakt skvělý, ale můžete mi sakra vysvětlit, jak to, že tady z ničeho nic začal prostě bouchat míč vozem a táhle se zhaslo. Nechci tady pobíhající děti, kteří mě tady budou strašit. To nebude dobrý. Ok, můžeme jít teda asi tudy. Dostali jsme se teda. Počkej, proč? Dobrý, teď mám teda nějaký další brick, můžu se to sebrat? Ne, nemůžu. Počkej, a já jsem ztratil teda tu věcičku, kterou jsme měli právě na to, aby jsme teda mohli poslouchat nějaký ten tape. No, dobře, tak teďko nechápu teda, proč jsem to ztratil, ale pojďme teda dál. Tak či tak musím říct, že škola vypadá velmi dobře. Musím říct, že se mi docela líbí, jako, to si až srandu, ne. Web dají blika zářivka, jo. To není dobrý. Jo, pravým tlačítkem jasně, tím jsem otevřel. Teď jsme použili teda druhý klíč. Dobře, jsme ve škole. Teď musím teda najít office. Tahle ta atmosférická, to je šílený. Tak pojďme teda dál. Ty krása, tak to je atmoška jak hovado. To je atmoška jak hovado, tohle je fakt super mapa. Pomalu, ale jistě, musíme se teda dostat do té naší kanceláře. Nevím, kde teda ta naše kancelář je. To je to nejhorší, jo. Že jako... Kámo, jsem se lek zase, bože můj. Otevřel jsem si tady tu místnost, nevím proč. Tohle to nemůžeme otevřít, já jsem myslel třeba, jestli to nemám otevřít, právě si bych nenahodil pojistky, jo. Můžeme jít teda někam dál? Stále hledám. Tady to je teda taky, koukám, jako zapáskovaný od policajtů. Primary classrooms, to ne. Offices, hele. Teacher offices, tam... Počkej, a co je tady sakra? Proč je tady otevřeno? Co tady najdu? Nějaký klíč? Oh! Viděli jste to? Někdo prohodil cihlu v oknem. No, tak to je fakt skvělý. Někdo tady je prostě a chce nás zabít. Teď můžu otevřít dveře. To je office, sem se potřebuji dostat. Potřebuji se dostat do té naší teda jako pracovny, jo. Možná tady? Vidíte vepředu tam nikoho? Nevidím tam nikoho. Že by tam jako po nás třeba někdo šel. Tamhle mi přijde, že jsou otevřené dveře, vidíte to? Tamhle jsou otevřené dveře. Ty kráso. Otevři dveře. Dobrý, já jsem si říkal, že to je nějak laglo. Co tady máme? Stůl. Karta Daniel. Hello Daniel, I have... Počkej, to si lidi přečtu. Dobře, tak tady teda se teďko píše, že to je prej asi nejspíš jako nějaký dopis od ředitele, bych předpokládal. Jo, direktor Alfonso, vidím to tam dole, je to od ředitele. Vlastně ředitel píše, že vlastně je to dopis nám, že teda zamknuli školu, dali tam nějaký úplně jiný zámky a že prej si mám jako dát teďko pauzu, že abych nechodil do školy kvůli tomu, že jsem prostě podezřelý a podobně. I když mě prostě pustili, tak či tak prostě nebylo by to prej dobrý, kdybych tady prostě jako byl, no chápem se. Prostě mě tady nechtěj, jednoduše. Hele, director office, jsme ještě nebyli. Hele, tady ještě něco máme. Oh.
Pozor, ředitel tady píše, že nechal všechny klíče od nějakých tříd právě v nějakém domě. A protože teďko pár dnů určitě nepřijde do školy kvůli tomu, že prostě co se stalo, tak jako chce si dát prostě pauzu, no. Což reálně chápu. Pojďme se asi nejspíš teda vrhnout ven a já si fakt myslím, že to je teda ta místnost, co se děje? Že to je ta lokace tam, jak jsem viděl, že jsou otevřeny ty dveře. Si myslím, že to je ono. Pojďme se tam teda vrhnout, pokud mě teda jako někdo tady jako zase nepřekvapí, protože já už úplně teda vidím, že mi tady něco jako nějaký jumpscare překvapí a bude to v řiti, že jo. Doufejme, že ne, ty kráso. Že nechci, prostě nemám rád ty jumpscary. Asi tudy? Teda jestli jdu správně, mi přijde, že teďko jdu správně, ne? Tamhle ty dveře, rychle. Dostan se ven. Teďko by bylo nejhorší, kdyby si dveře za mnou prostě... Jsem si myslel, že se za mnou zavřou to. Cože? Bože můj, musíte jí furt neustále to světlo blbnout. A vidíte to, ono to je otevřený. Jak jsem říkal, ono to je otevřený. O co, že to udělal školník? Já už to úplně vidím, že to dítě zabil školník na 100%. Kej, tady máme záchod. Kdyby tady byla makina, tak si na to sedne a hned začne prdět, jako to většinou bývá. Hele, tady máme, jsem si myslel, že asi nějaký tlačítko, ale evidentně ne. Co tady, najdu nějaký ty klíče nebo jak? No jasně, to bylo pár na tom lístku. Kdo se to sakra smál? Co to sakra? Jaký nějaký dítě se tam smálo? Now I can investigate the classroom 5 where I was tutor. No, kde byl učitelem, co si to teďko dal do překladače a prej to znamená, že kde byl prostě učitelem, jednoduše. Takže máme klíč, to je důležitý. Jenom musíme teda přijít na klub, kdo tady nějak si s náma teda pohrává. Jaký dítě, ty kráso, tohle bude ještě hodně zajímavý. Hlavně, že mám klíč a mám jít teda do třídy číslo 5, pokud jsem dobře pochopil. Takže teďko tu třídu teda musíme teda někde najít. To bude ještě vtipný tohleto. Prosím fakt, aby jako prostě se tady najednou něco nestalo. Aby prostě najednou z ničeho nic na nás něco nevyskočilo, prostě já to nestáším, tyhle ty blbosti, jak to na vás prostě vyskočí a opět kámo! Jsi až srandu, ne? Počkej, můžu to vypnout nějak? Vypni to. Že nikdo nebyl. No, můžu to zapnout. Jsem si myslel, jestli to ještě nemůžu zapnout znova, víš co? Ty kráso, dík tam u toho nikdo nebyl. Tak jak to prostě někdo mohl stisknout? To mohl někdo zapnout, když tam nikdo nebyl. Primary classrooms. Počkej, takže tím směrem mám jít, jo. Můžu nějak přeskočit? Já to můžu odtáhnout. O, tak to je nice animace. To je nice animace. Tam je teda otevřeno. Primary... Jak si legraci? Vážně se to přímo přede mnou zavřelo? Můžu to otevřít? Počkej, novej note. Kaš. Someone has closed the door to access primary... To si až srandu, ne? Že já musím jít někudy jinudy. Lidi! Ne! Já na to dneska kašlu, já jsem chtěl tu mapu natočit najednou, ne prostě, ta mapa je až tam mě možná až moc scary, já se budu muset tím nějak prostě projít, takže příště, lidi fakt příště, já si musím dát chvilku vody, já to nemám rád prostě tyhle atpošky, já to nemám rád, uvidíme se příště a doufám, že se těšíte prostě na pokračování v této škole, protože to je fakt jako hodně luxusně propracovaná mapa, prostě radši až za týden, jednoduše to řeknu, takže asi tak, uvidíme se příště a zatím, čus.